OK, takže moment. Jdeme do OQ chat s jedním kolegou, kterého jsem potkal v solo queue. To moje hlava, to co je. Jsi strašený jsem byl hrozně. Hello, yes, let's go play. Oh my bože, kámo, to vypadá tak krásně ty helmy. Ten challenger a grandmaster. Já bych holka, a kdybych hrál holko a někdo měl challenger, tak já bych ho prostě chtěl ošukat. Já bych chtěl prostě ošukat. Jenom proto, abych pak mohl říct, šukala jsem s challengerem. Congratulations! Takže kdyby si byl holka, tak bys si ošukal za to, že? Klidně. Scéna, tady je pěkná scéna, tady máte kožičky. Oh, actually, dámy a pánové, jsme hituli 820 subscriberů. Díky, hoši, díky. Za tuto odměnu, teda za odměnu zapínám subchat na 2 minuty. A ještě vás dám na scénu, abyste se mohli ukázat. Když vlastně já dám takhle lolko, tak oni nevidí, co chci piknout. No, když to není moc těžký. Co vlastně budu chtít piknout? Já nevím, jestli asi Predátora nebo Phase Rush. Ještě bych tomu chtěl dát šanci. Protože to, že jedna hra se nepovedla, tak jedna hra se už povedla, že jo, s Predátorem. Jo, to je Syndra ADC. O, pravda. No, díky, že jste mi to napsali. Jinak bych měl spadnou runu. Jste nekompromisní, chat. Nepřítel je nekompromisní. Nepřátelský inhibitor bude brzy obnoven. OK, jdeme na to. O, to je Tropy, on je z Tropy. To jsou ty, ne, hráči z Chomutova, myslím. Nebo jeden člověk se jmenuje nějak Tropy 16. Jo, aha, ten klub Tropy je klub proti Tropy 16. Jmenuje se to Doč Tropy 16, teda proti hráči Tropy 16. Aha, už to chápu. Já ho taky nemám rád, no, to je Renekton Abuser za srny. Chudák. Podle se usadte, jdete si čajíček, kakao nebo kafe nebo vodu a relaxujte. Tato hra bude totiž výhra. Tak se mi to líbí. Má 90 na AD, holy shit. Talon hraje špatně, Talon by měl teďka dávat Včko podle mě hnedka. Nebo já jsem koukal nějaký guide. Nebuď krysa. Ten damage, Že pro nás musíte respektovat, že někdy řeknu nějakou sračku, nebo že někdy udělá nějakou blbost. Já mám totiž ADHD, což je hyperaktivita a poruchu pozornosti. Kdo se ptal? Teď napište někdo já. Vidíš, tolik lidí se ptalo. Let's go. To není dobrý nápad, kámo. Oh shit! Bye, have a great time! Kolega, on prostě neflashnul! Prostě neflashnul ta Kamílie! Jo, on nemá flash. Škoda. Kámo, tam mohlo být tolik killů, ale já jsem to taky posrál, jsem měl flashnul za toho Ekarima. To je hodně velká škoda. Z tohle mohly být 2 killy a je z toho nic. Zkusím teďka dát takovou strategii, že budu hrát na late s Predátorem. Jestli to bude fungovat. Já prostě nebudu dělat žádný greedy píčoviny a budu prostě jenom farmit. Protože moje farma je teďka skoro dvojnásobná jak Talonova. Což je huge. Oh, pamatujete si někdo čet tu metu, jak se dá hackerem na topu? S Conquerorem a byl to snad nejsilnější pick ze všech. Měl to třeba 60% win rate jednu chvíli. Oh, kurva. Trvalo to 8 minut, než se dal first blood. Hello there. Jaha. Syndra má full build, no. To co je kurva. Scalujeme, ale je to v píči, když mají 3-0 a draka. Chudák, ten Rengar. Já bych byl tak tilted. GG. Yes. I actually don't know what to do. Jsem velmi rád, že budu 0-0. To, what the fuck? To tu neta, kámo. Co to bylo do píči? Her, co dělá krab, kurva. Moment. Oh shit. Hraje se v píči. Proč je tam tak skvěle otravný? Teď mám zase ghost na 20 minut. Ten ghost se zná jako normální spell, ale ten ghost je ve skutečnosti úplně hovnučet. RXI ztrácí IQ. Ne, ač bych tam hodil nějaký joy vtípek. Třeba, že nemůže ztratit něco, co nemá.
Ale potom by dostal pance toxicitu. Let's go, 2-0 Taloncem v píči. To je hoven ten. Ujo, tak jsem to dostal, já ten kill. Ten damage! To taky bere docela hodně. Co děláte? Ahoj, opate, přijal bys pozvání do gay klubu, kdyby to měla. Let's go! Já si to docela comebacknul pěkně. Mám 3700 goldů, holy shit. A mám docela dobrou farmu. Můžeš pozdravovat Váška, dík. Čau Vašku. Proč beru 0,0000 nic? Jako damage tam je, co si budem, chlapci? Jebe ti doslav se to ženou se řekl, že nic nebereš. Já nic neberu, no. Co je za... What? Na píči, bohužel. Budu asi muset dát Viktora. Fuha, má 58% win rate. Fuha. Ale co to bylo? OK. Škoda, že netrfil ten hook. Končím s lolkem, doteď jsem se věnoval aktivně. Jasně, kámo. Víš co, zítra uslyšíš první věc, až se probudíš? Vítej ve vyvolávačově žlebu. Ano. Já jsem taky skončil s lolkem, no. Tak 64krát jsem končil s lolkem. Jako já ne... Co tady mám dělat proti těm opičkám? Tak ale nějaká action. Nebo budem jenom AFK framit celou hru. Jako mě to nevadí, jo, já jsem Vladimír. Ale ta kurva, do píči! Jak jde to mírnění toxicity? Skvěle. Já tady bejtím, jestli tam to nedošlo. Hello. Oh! Máme takovou smůlu, kámo, to není možný. Máme takovou smůlu. Další prohra. Já dropnu podle mě třeba do platiny 2 dneska. Prosím, minione, ty kurva jedna. Někdy máte prostě lustrík a někdy máte prostě lustrík. Důležitý je se z toho neposrat. Oni mi prostě nepomůžou, ach jo. Jsem velmi rád, že fokusujeme toho posledního, komu máme fokusovat Tarika. On zase přežije, ona přežije. Dobrý. Aha, ten Ptalon má 10-1, když je to takový hovno. Let's go, mám 10 staků. Proč je tak... Tanky? Aha! A já jsem prostě všechno dožil. A šel ulti do pojeba, no to jsou taky hovna ty enemy. Zase 0 staků, no už jsem na 10 staků. Měl, že Rengar má prostě spirit vizáž. Když jsem jediný AP, on má prostě spirit vizáž. Ano. Tak. Tak. Snažil jsem se, nešlo to. Bohužel, nemůj to. Prostě, oni mají Rengar, který má Spirit Visage a Frozen Heart a dám jim one-shot skoro. To co je, kurva? Za cancer. Kámo, já mám to poslední MMR. Já jsem měl MMR, že jsem dostal plus 30 a minus 5 a dostal minus 16 a plus 19.